Vedle mě stojí Michal Verešťák. Kdysi dávno, ale zase ne tak úplně dávno, můj oblíbený student na Jergimu, dnes docela úspěšný podnikatel, zabývá se hlavně projekty, já si myslím, že řada Liberečanů ho poznává. A dál už předávám slovo Michalovi, on už ví proč. Já bych opět rád vyslovil podporu panu profesorovi, panu senátorovi Michalovi Canovovi. Jsem rád, upřímně rád, že lidi, jako je Michal, jsou v Senátu a jsou v Senátu slyšet za poslední dobu, co mě osobně udělalo, musím říct, velkou radost minulý vlády, jedno jestli Babiše nebo profesora Fialy, prostě dělili naši společnost na lidi první a druhé kategorie a strašně mě potěšilo, že Michal tohle odmítl. A vlastně, když není členem exekutivy, tak se, řekněme, za politickou linku omluvil. Byl jediný a já si toho nesmírně vážím. V každém případě bude mít můj hlas a moji podporu i v nadcházejících senátních volbách. Michale, hodně štěstí. A já ti, Míšo, děkuju.